Ty vole, já nevím, jestli mi ho schválí Tomáška, ty vole. Ty vole, radši zavám, ty vole, zavám to vedení, ty vole, jestli je to OK. Ty vole, Dole. No čau, prosím tě, hele, jsem rád, že jsi to zvedl zrovna, jo, hele. Mám takovou otázečku, jo, hele, chci bych poslal ten rozhovor jako Vaška Mikuláška. Co myslíš o tom, co si o tom myslíš? Baba Jaga. Cože? Haló? Haló? Ty ve, můžem asi, hele. Tak jo. Mě to asi zrušili, tak tě vítám, nevím. Už jsem byl zoufalý, tak jsem zebral tak užitku a bodl jsem toho kuka dostehnal. Ale určitě nefaním Vemolovi, prostě nejsem jeho fanda. A tam mi píše, a tam mi píše, a tam mi píše, tam mi píše, a tam. No, kromě těch kortikoidama, to je svinstvo. Jako, když se mi nepostaví penis, je to trapné. Pak se probouzím v 10 ráno úplně v neznámém bytě, dívám se, kde to jsem, dobře, oblíkám se, odcházím a zjišťuju, že jsem v Olomouci, jak jsem se sem prosím dostal. Ty jsi super, ty vyhraješ, ty prohraješ, to by to jedno, ty se vybrečíš, když prohraješ, něco rozbiješ, rozkopíš. No ale je ti fajn, že vole, pak už to neřeší, já už to neřeším. Tak jsme tady. Jak jsem slíbil, tak jsem doručil, jak mi někdo řekl. Hele, já vždycky mám problém si představit ty hosty, tak se představ nějak sám, tak jak bys to uznal za vodný. Jakoby... Jo. Tak jo, no. Tak ahoj. Čau, já jsem Václav Mikulášek a vlastně lidi mě znají jako Baba Jaga. Jsem fighter pro, vlastně pro organizaci Octagon MMA. A dneska si užijete trochu srandy. Tak tedy. Hele, já vždycky začínám takým rozstřelem, jo? Říká se AB, prostě taky easy. Ať se jako rozmluvíme, lidi to zajímá samozřejmě, protože ti můžu nachytat na spoustě věce. Jsi připravený? Jsem. Takže, bílá nebo černá? Bílá. Sparta nebo Slávie? Nic. Chápu. Fotbal nebo hokej? Nic. MMA nebo box? MMA. Conor nebo Tyson? Ještě jednou. Conor nebo Tyson? Tyson. Rap nebo pop? Rap. Slaný nebo sladký? Sladký. Dort nebo zmrzlina? Zmrzlina. Pizza nebo burger? Burger. Ze zadu nebo ze předu? Ze zadu. Blondýny nebo brunety? Brunety. Natura nebo diesel? Diesel. Dům nebo byt? Byt. Moře nebo hory? Moře. Vemo nebo Attila? Attila. Mareš nebo Kazma? Hm? Mareš nebo Kazma? Kazma. Filmy nebo seriály? Seriály. Bench nebo dřep? Dřep. UFC, Rizin nebo Bellator? Bellator. Party nebo klidný večer doma? Obojí. Horor nebo komedie? Horor. Ulice nebo prostřeno? Prostřeno. Fitko nebo běh? Doma. Džíny nebo tepláky? Tepláky. Peníze nebo sláva? Obojí. Rodina nebo kariéra? Rodina. Pes nebo kočka? Pes. Léto nebo zima? Léto. Amerika nebo Rusko? Rusko. Kozy nebo zarek? Zarek. Máme to za sebou. Ale spoustě nám to přijde nezajímavý, ale já si myslím, že to je vždycky sranda. Tak hele, začneme úplně už zvona, už se nemusíš bát, už to vlastně nikdy nachytávat nebudu. Hele, já bych začal určitě u tebe u dětství, protože to je to zajímavý. Ty jsi teda z Ostravy. No, Bohumíňák, od Ostravy, jasně. A ty jsi tam vyrůstal, ty jsi na základní školu, že jo, tam jsi dělal, a tam jsi nějaký problém velký. Dejme tomu, nebo neměl jsi to moc rád. Takže jsem to pochopil samozřejmě jako like z těch videí, co tam máte, všech prezentačních. Tak takhle jsem to pochopil. A jak to teda probíhal? Nebo nějak to jako přibliž nějak, aby lidi pochopili vlastně. Hele, na rovinu, jako dítě, na základku, jako všichni prostě, už to je první třídě, já jsem tam prostě nezapadal, já jsem vždycky trošku vyčuhoval, já jsem takový malej blondiáček, tyjo, mamka si mi udělala slušňáčka na hříbka, mi ho stříhali, tyjo, jo. Byl jsem vždycky držkatej docela, no. Jo, jako jsi, takže kvůli tomu, jako, že si prostě řekl svý slovo. Ta první třída ještě nebyla takový, jo, ono to tak přicházelo, tu druhou, třetí, čtvrtou, pátou, jo. A vlastně to zlo vlastně, které vlastně já jsem zažíval vlastně ta základní škola, to bylo ono to se ještě dalo tak nějak dýchat tady v tomhle věku, jo. Prostě jo. Člověk to vezme prostě, jo, když si na to dívám dneska zpátky,
ono hodně dětí je šikanováno nebo bylo šikanováno. Je. Ale v tady v tomhle míře, kde já jsem to zažíval, jo, až fakt, tyjo, když mě škrtili ty vole mikinama různýma, kdy po mě plivali, jo, já jsem až tak jste jakože, jo, fakt takový. A kvůli čemu jako si tě vybránil, jako? Já nevím, ty vole, protože já jsem se nikdy nenechal, jo, mě něco sebrali a já jsem se vždycky odorval. Já jsem si to nechtěl nechat vzít, jo. Logicky. Jo, měl jsem prostě, já trošku takhle, měl jsem Romy prostě v těch mladších ročních, měl jsem tam Romy a prostě vybrali si mě a já jsem jim to nechtěl nechat dát, jo, proč? A kdyby to byl, to mi jde o to, že to, já nejsem rasista, kdyby to byl černý, bílý, žlutý, fialový, to mi je jedno, ale prostě bylo to moje, jo. A tímhle to začalo, jo, a táhlo se to se mnou prostě od této druhé třídy, fakt někam do té páté, šesté třídy, jo, a říkám, no, to byl takový pro mě takový už psychický nátlak. A teďka moje mamka vlastně budovala firmu v té době a nebyla furt doma. Jo? A byl tam otec a ten stál za hovno. Jo? A řešil jsi to tak jako jinak, jako řešil jsi to? Ty tak je to 6 let třeba, víš co, jako 6 let si, jak jsi to jako řešil, jak jsi to vypořádal o sobě, mě to zajímá. Prostě jsem to do sebe polikal, jo. Prostě jsi to jako přehlížel, jo, prostě stalo nějaké doby se mi zastávala ségra, protože moje ségra vlastně chodila se mnou na základku, je vlastně o 5 let starší, o 4 roky starší než já, a dělala karate. Jo, a kluci se jí báli, jo. Takže když odešla, tak jsem to sežral, že vždycky. Jo. Já říkám, a nejhorší bylo ten daný moment, když si uvědomíš, že ani ty učitelky za ti nechcou pomoct, jo. Říkám, jak jsem stál v té školy, jak po mě plivali, ty vole, chtěli mi dělat kliky, kopali do mě a učitelky řeknou, nic, ty vole. Takže fakt jako mám rukou, že prostě. Že fakt nic, ty vole. To bylo asi takový ten zlomový bod, když jsem si řekl, ty vole, úplně, jo, když jsem fakt pak seděl doma a já jsem nechtěl chodit do školy, jo. To já jsem se s nikým nechtěl bavit, já jsem tam seděl, ty vole, hromadka ze šesti, říkám, moje matka to neviděla, protože ona fakt, ne že by nechtěla to vidět, nebo že bych ji nezajímal, ale prostě to neviděla. Yeah. Prostě jsem to neukazoval. A můj otec, jak říkám, toho to nezajímalo. V jeho očích jsem si to zasloužil. Až takhle jste to? No, já jsem to měl trošku jinak. Jo, a jako vnímáš to teďka na sobě nějakým stylem? Jo, určitě. Jakoby, víš, ale určitě, nevěřím lidem. Nepřipouštím si lidi k tělu, jo, takový to, že jsem furt vysmátej, jo, že lidi furt, že se smějou a tak dále, to jo, já se směju rád, ale takhle si, já se směju lidi, které znám, které mám rád, prostě, které mám často u sebe a zbytek mě nezajímá, někdo řekne, jsem arrogantní nebo takovej, makovej, nejsem arrogantní, máš prostě svůj smyčku, jo, někdo mi říká, že se třeba nesměju zas, jo, když někde přijdu a říkám, ale proč si mě smá na člověka, kterého neznám. Jo. Rozumím, máš prostě už, tohle prostě máš prostě, máš svý lidi. Mám svý lidi prostě a já prostě takhle nepotřebuju mít kolem sebe 150 milionů lidí, jo. Protože vím, že to jako stejně jak z těch 150 milionů lidí mě bude, co se mnou bude myslet vážně, tak dva. Čemu jsou. Tyjo, takže a pak jste to řešil jak, když se jakoby, dejme tomu, teda 7 a 3 a se říká, to bylo jakoby dá se říct, nesitelné. Ale začal jsem spírat. Spírat? Jo, začal jsem spírat. Jsi pumpička vlastně bývá. Začal jsem spírat a začal jsem růst, že? Takový, pak jsem ještě chtěl na box, jo, mezi tím. No a přišel jsem, že já teďka ti starší už, co byli ještě nade mnou, tak si myslím, to, já už jsem to dělal nějaký pátek, že nikdy jsem to neříkal, že spírám nebo chodím boxovat nebo dělám tamto, tamto, no. No a přišel, že já najednou bum a už to nebylo tak jednoduchý, že? A pamatuj si na ten den, když jsi prostě poprý jako... Ale takhle. Zepřel, když jsem se zepřel poprvé, ale to bylo spíš moje psychické zhroucení, asi takové osobní, jo. Když jsem toho měl fakt hodně a když prostě byla přestávka, já si to vzpomínám, stojím u tabule, jo, jak máš ty obrovský kružítka, a já prostě dostal jednu facku, druhou jsem dostal od tabule, jo, nebo jsem dostal tu tabulí, jo, a když jsem byl takový ten, tak to psychický, fakt ten nejhorší momentu, když už prostě, myslím si, že už jsem byl zoufalý, tak jsem zebral kužitku a bodl jsem to jako do stehna, jo. Proč ne? Proč ne? Jako dneska se na to dívám, že tohle fakt už byl takový ten bod, že jsem si řekl, ty vole, už jsem... Jo, dneska, říkám to dneska sám sobě, když jsem to nechápal. Dneska to říkám sobě, že to už byl s tému, když jsem byl fakt totálně na dně, jo. A když jsi jakoby, když ten zlom, když jste, tohle byl jaký ten zlom, že jsi ještě neuměl, ne? Nic, jako neuměl nic, jenom prostě to prostě byla ta zloba. A pak když teda ses naučil něco, dejme tomu pánu, že to první, když jsi prostě řekl, já tě prostě seknu. Prostě, ale to nebylo, že prostě seknu, prostě jsem se dostal zase do nějakého prostě zbytečného slovu osobní přestřelky, jak říká, já byl vždycky držkatej. A prostě, na, tu máš, no, takže víš, jak fráda mě naběhl, a já jsem se chvilku tomu a pak z ničeho nic jsem jen tak vystřelil, že? No a bylo. Bylo prvačce, no, a já říkám, ty vole,
No teďka se ostatní na to dívali, protože on byl takovej ten, co je všechny táhl, že? Jo, šéf. Šéf, no a pak jsem si uvědomil, že tyjo, že tež umím dát ránu, že? Tež už můžu dávat ránu ostatním, no. Takže řekněme, do konce základky už jsem byl takovej jakože rvavej. No na střední jsem byl zlo, že? To jsem byl darba. Jsem přišel na střední první den tam se střelil ze schodu vlastně toho kluka, co tam jako měl být údajně kápo. Ten kápo, yes. To jsem první den přišel do ředitelny a chtěli mě hned vyloučit, že? Chtěli mi říct na shledanou, jo? Takže moje mamka se musela snažit a vlastně všechno jsem to musel udobřit a pak stejně jak jsem nechodil na to střední a došel do houslí asi. No, přišel jednou, jo, pak jsem nechodil. Tak jsem zase přišel. A co bylo za střední? Já jsem vlastně chodil na Krakovskou, já jsem vlastně kuchař. Jo, kuchař? Já jsem kuchař vyučenej. No, chodil jsem tam prostě tak do houslí. No. Tak jako. Tak se chtělo. A dostudoval jsi to normálně? Ano, nakonec jsem to dostudoval. Ano, nakonec jsem to dostudoval a ukončil jsem to úplně s přehledem. Úplně s přehledem. Takže vlastně jsi vyučený kuchař. Ano, jsem kuchař. A pokračoval jsi nějak tam? Hele, skončil jsem střední školu a odjel jsem hned do Vyska. Nechtěl jsem se sekat prostě ve škole, já říkám prostě, já nikdy nebyl ten typ, protože já mám poruchu vlastně soustřední, jsem ortodysgrafik, jo, takže já to učení prostě, já jsem si to přiznal nějak v hlavě, že prostě ze mě študovaný kluk nebude, jo. Takže já jsem se zebral, odjel jsem do Jirska vlastně na rok, jo, kde jsem pracoval vlastně v hotelu 5+. S chodou okolností, co se nestalo po tom roce, já tam chtěl zůstat už, jo, no, ale vyhodili mě taky, protože jsem už neunesl takový piskování od 120 cm šéfkuchaře, který do mě furt jebal. Co jsi mu řekl? Já jsem praštil, jo, samozřejmě. Samozřejmě tím pádem skončilo všechno to, musel jsem odletět, že s paschanou, děkujeme. No, vrátil jsem se, chvilku jsem tak jakože dělal, zkoušel jsem být barman, to taky nefungovalo, protože jsem zjistil, že já práce s lidma... Jo, spíš vyrazovač, ne? Jakoby, že to by bylo rychlejší konflikt. No, a vlastně odjel jsem na loď a jezdil jsem rok, přes rok jsem jezdil vlastně na výletních lodích. To by, kdy jsi byl třeba takhle vyšel? Ale byl jsem po celé Evropě. Celou Evropu jsem pro křížem krážem, jo, nejvíc. Potom vlastně ke konci jsem byl nejvíc, ale jsem jezdil Bratislava. Yeah. Bratislava, Německo, Holandsko, jo, to byly takové tři země, které jsme jezdili fakt, ale jinak takhle jsem byl fakt celou Evropu, byl jsem skoro všude jsem vlastně stoupil svůj nohou, jo, jak Španělsko, jo, co kdekoliv, takže jsem tam byl. To je dobrý. Ale jsi kuchař, jakou máš naši kuchyni, když to vezmeš jakoby... Ale já rád pracuji s masem, jo, já nejsem prostě takový na zastávce zeleniny, jo, ne, super, všechno, co se týče diety a takové věci, jo, jasně, ale já rád pracuji s masem, mám nejradši hovězí, jo. Jo, prostě ono to hovězí, prostě má stejky, burgery, jo, ale fakt takový ty to kvalitní, jo, mám rád prostě, dokonce jsem si nechal dovést Kobe párkrát, jo, domů, to je fakt, super, fakt jakože to jídlo je fakt, ono to je super, ale musíš vědět kde, co, jak, proč, kvůli čemu, že nemůžeš dělat, nemůžeš si koupit, vole, Aro a nemůžeš tomu říkat, že to je premium, že, musíš fakt prostě na to jídlo stojí, že chceš kvalitu, no. To je dobrý, takže spíš přes maso. A ty osobně máš nějakou kuchni, jako když nevezme to od sebe. Já miluju českou. Českou, že má knedlozelo prostě. Já to miluju, třeba. já to nerad vařím, ale miluju to jíst. Já jsem prostě na knedlíky, na bramborové, jo, na bramborové, na chlupat, na takové prostě. Já miluju. Zelí, červené, úplně to. Takže jsi vlastně kuchař teda, takže pláneš určitě restauraci svůj. Hele, jednou určitě, až přestanu zápasit, nebo až mě lidi nebudou chtít vidět zápasy, nebo prostě mi to je jedno, tak určitě ne, určitě tu restauraci bych chtěl. Máš třeba jak vybraný jako přímo destinaci, kde jsi to chtěl mít, nebo jako? Hele, já jsem lokální, takže já zůstanu asi u nás. Takže u vás. Mm-hmm. Tak můj daleko teda, než pojďme večeři. Třeba si otevřu řetězec později. Jo, dobře, uděláš takový mě, děkuji. Když jsi jako rovnou začal pracovat jako kuchař, tak máš nějaký dětský brigádičky? Ale mám brigádičky, samozřejmě mám. Pracoval jsem třeba, pomáhal jsem kamarád, jsem chodil na box, jsem pracoval s ním na střechách. Na střechách? Já hodně jsem dělal jakože takový to zateplení střechy, jo. To pak vlastně v 16 to bylo, v 15 mě zebrali poprvé vyhazovat. Byli jo, v 15 už. V 15 mě poprvé zabrali vyhazovat. To už jako by, to už jsi dlouho střílený. No a to prostě mě zabrali na bok, zabrali mě vyhazovat, no ale oni mě v tom taky nechali vykoupat, že? Jo. Oni mě zabrali vyhazovat a když byl problém, oni ne, že by tam šli se mnou. Oni chtěli vidět vlastně, jak mě to zareagují, tak mi tam poslali samýho, jo. Jakou historku? Máš nějakou? Ale jo, tak třeba já nevím, byl jsem tam, jo, týden nic se nestalo, no ale ten další týden už tam někdo rval.
Že, takže no. Já jsem tam běžel a myslel jsem s tím, že jsou za mnou, že? Jako, že prostě byli natrénovací chlapi už, že? To už byli 30-35, to už byli chlapi pro mě. To jsem tam vletěl, že? Hrdina, ty vole. No a najednou, ty vole, dostávám nadržku. Říkám, jdem krabě, ne? Úplně, až pak přibyli vlastně kamarádi a zastavili to. Ale říkám, ty vole, no, chtěli zkusit, jestli si posera nebo nejsi, víš? Říkám, tak dík, no. Já hlava tvoje otekla, bolavej, mladý, víš, jak přišel jsem do roztrhaný tričko, úplně ne. Máma úplně se na mě dívala, jako, co si stalo, že od krve celý, ne. To jsi dostal všechny No, úplně, já mu jsem, co jsi dělal, tyjo, a nic, mám, víš, to není moje. Cože to není tvoje, či to je? Říkám, ne, no. Takže to byla asi taková moje první vyhazovací zkušenost, no, taková. A vyhazoval se pak vyhazování jako dál? Ale ano, jo, vždycky, ještě dneska vyhazuju. A kde vyhazuješ? Já vyhazuju v Orlový, v takovým klubu, jedno, vlastně jediným klubu, co tam je, ale to už dneska už tam... Už asi problémy nejsou, ne? Když jsi byli, jak jsme začínali vyhazovat, jo, ale dneska už je to takový, jako, že už vidíš, že nic. Jo, já už fakt, tyhle, já už bych se ani nechtěl servovat, tyhle, takhle, protože to stojí to moc peněz. A... Tak a mě pro tebe už je to risk, nejsi jako dneska vlastně zápasný, tak pro tebe risk, jsi zlomit prst, už je prostě pro tebe blbý, že ruku, cokoliv. Mě chodí s rukou, ty vole, ale ty peníze, no, to stojí ten právník. Hele, tak to máme jak prácičky, dejme tomu, nějaký brigádičky. No a co teda bylo dál? Ty jsi jakoby boxoval furt, boxoval jsi teda? Boxoval jsem, odjel jsem na Anglii a potom jsem se vrátil na chvilku, to bylo jenom na takovou dovolenou, jakože domů. A kamarád mi říká, no takhle, moje první MMA zkušenosti byly, že jsme jezdili do takového sklepa trénovat. A to bylo originál sklep, v takový romský kolonii. Jezdili do sklepa, prostě tam byly nějaký žíněnky, jo, a tam se to bylo jako, to běželo všude, to jedno video o MMA, kde bylo prostě sestříhy zápasu, to video mělo snad 20 minut a prostě tam běhli sestříhy z nějakých zápasů, jo, a každý chtěl být MMA zápasem, že? A jaký jméno tenkrát, pamatuj si někoho, koho si obdivoval v té obě, nějaký jméno? Hele, ještě Wanderlei Silva byl první zápasník, který mi odkryl hlavě. Takže to byl Wanderlei Silva, jo. Já jsem vlastně zaregistroval takovýto UFC a všechno až v Anglii. Jo. Tam jsem to prostě úplně, jo, když jsem viděl UFC 1 a UFC 2 a prostě jsem viděl jeden za Garciu a když jsem viděl ty vole, já nevím, Colemana a takový lidi, jo, prostě jo, úplně jo. Až tam prostě někde, až úplně jo. Tam někde, jo, jsem si zaregistroval, kde je nějaký, já nevím, Randy Couture nebo kde je, ty vole, víš, tam je to všechno GSP, jo, tam je nejoblíbenější fighter vlastně na té době. GSP Champion Pair. Jo, já ho zbožňuju, protože to byl sportovec, který vlastně porazil všechny tím mojím zbraněma a prostě byl úplně unikát. On byl unikát, jo, to byl pro mě unikát, jo, ten GSP. A do dneška je, jo, prostě je super. A prostě, no a takhle, vrátil jsem se z té dovolený, šel jsem na ten jeden trénink. Kamarád mi říká, pojď zkusit, teda MMA. Ještě jednou, že mají klub, že mají trenéra, všechno, jo, tak přijdu do super tělocvičny, to, trénuju, ten trenér jsem je nadšený, jestli budu někdy chodit, říkám, až si někdy vrátím do Česka, tak určitě, tak budu trénovat. No, konec tréninku, že já dávám koleno, no a praskne mi achilovka. Takže jsem si odvezl do Anglie, vlastně takhle nepraskla, ale natrženou achilovku, takže jsem si odvezl. No a tady v Česku mi řekli, že to mám podvrtnutý kotník. Jo, já chodil o berlích úplně hotový, ty vole, vyřízený. No a pak vlastně mi řekl šéf vlastně, co byl můj šéf v Anglii, a mi řekl, že mi domluví specialistu. Tak jsem tam měl, no, že to měl natržený, ty jo, ne. Říkám, co? No, my to úplně tam pospravovali nějak trošičku. A bylo super, no. Ale co nějaký další zranění? Hele, kolena mám obě operovaný, jo. To jedno mám šrouby, jo. Čeli jsem měl zlomenou, očnici jsem měl prasklou. Ty to máš taky plně. Jakože docela se mu porali prsty vykloubený, jo, vyhozený. A bojí se třeba u toho fightu nebo nikde, že s tím ale tam ne. Ty se nebojíš prostě u toho? Tam ne. Já třeba občas mám takový respekt, když jdu do cizí tělocvičny. Jo, jakože u toho že tam nikoho neznám, jo. Takže tam mám takový strach trošičku, protože to neznám, jo. Nevím, jestli ti lidi jsou nebo nejsou, jo.
Jo. Jo, třeba vidíme zápasy, to vidím, že jsou silní. Nevím, jaký budou na svém tréninku, že? Jo. Ale jinak v tom zápase, já to nevnímám, že se bojím. Jo. Je tam chvilku, vždycky jedna chvilku strach. Ale to je do té první rány. Jo. A pak jmenuji trefíš to první ráno, pokud jsi v klidu. To je dobrý. Já myslím, že problém je celý tak určitě, ale byl tady, že problém samozřejmě s Raškou, co víme všichni my lajci, jakoby. Jo, protože já vlastně vím to, co vidí všichni oni, protože to, co vidíme. Jo. No jak to jako bylo, nebo co teda bylo? Ale takhle v kostce. V kostce? V kostce. Žábo Michy Války. Budeme se pomlouvat místo toho, aby jsme si pomáhali. Budeme po sobě plivat místo toho, aby jsme se podrželi. Budeme o sobě říkat, že ten je horší a ten je horší fighter. Když si to vyříkáme, ty to přikývneš a řekneš, hele, tak jo, budeme spolu chodit na trénink a budeme si pomáhat. No ani ne za týden půjdeš a pomluvíš mi, jak já jsem debil, jak já jsem amatér a blá, že bys mě kdykoliv porazil, zbyl a že prostě pro mě, pro tebe nejsem soupeř. Nejsem? Já pro tebe nejsem soupeř? Takže tak to vzniklo. A volám trenérovi, prosím tě, já chci toho Rášku, domluvíte mi to? Byl jsem na gala na Slovensku, to byl pro mě nejkrásnější, to bylo před Vánocema, jo, byl to 11. měsíc, jo, a volám mi trenér, mám pro tebe dárek, máme zápas v Ostravě s Ráškou. Takže bomba. Takže to bylo pro mě. Jaký poty to bylo? Jako, já jsem začal křičet normálně ten zápas, tam se zápasili, jo, nějaké zápasy, je. To bylo nějak v polovině, já tam křičím úplně radostí, že mám zápas s Raškou. Takže takhle to bylo. No. A měl jsi to jako stres, že můžeš prohrát? Neměl, prostě jako tak bych prohrál, tak co? Jo, budeš to prostě žít. Ale takhle, moje mamka a vlastně celá taková rodina, co takhle ještě mám, vlastně ono, mi fandí tady v tom sportu, strašně mě v tom podporují, pomáhají mi, můžou. Ale prohraješ, vyhraješ, ano. Co se změní na tom, že vyhraje? Když vyhraješ, jo super, máš ten hype. Kolem tebe jsou lidi tě potkávají, chtějí se s tebou fotit, píšou ti, jak jsi skvělý, jak jsi to, tam to, ono jo, to je super. Jo, ale to jenom proto, že jsi vidět, to jenom proto, že jsi vyhrál. To není proto, že to jsi ty. To stejně jak prohraješ. Najednou vidíš, jak to upadá. Jak to upadá, úplně, jak to mizí, prostě ten hype kolem tebe. Jo. No, jak se to úplně, jak ti lidi začnou znovu pochybovat, ale mě pochybovali život, celý život. Jo? Já jsem na to zvyklý už. Ty už víš, co přijde. Já vím, co přijde vždycky. Jo? A v konečné fázi, o co jde? Bude něco levnější? Změní to svět? Umřu? Budeš to prostě... Zmizím? Prostě ne. Prostě vyhraju, prohraju, dodál. Ne? Dělám, co mě baví, to je život. A když bys bral jako rekord svůj, no. Tak ten je taky důležitý, ne? Hele, Asi jo, takhle pro mě ne, pro mě... Jo, ty to budeš prostě tak, že baví, to baví, a rekord neřešíš. Jo, až budu, prostě je hodně kluků, co řeší ten rekord, prostě chcou být topky, no, jo, chcou být takový ty monstry, že prostě nechci, ale jak to řeknu tak, na každýho chlapa je chlap. Jo, rozumím. No, že prostě může přijít prostě sekera od kdykoliv. A hlavně já svoje prohry mám díky svoje hlouposti, protože jsem byl na dotej a já se na zápasy nepřipravoval. No, když jako normálně, když, no, normálně. Já jsem když byl ty GCFK, no, co jsi chodil? Já jsem chodil GCFK, PCFK, ty vole, co jsem tam všechno, různý slovenský, jo, takový, jo, na Slovensku jsem zápasil. Ale tak na takový ty důležitý zápasy, já jsem nikdy nepřipravil. Ty jsi šel prostě jako, prostě, jak jsi jako šel, nebo jako extra? Já jsem chodil na trénink, ale já nikdy neměl adekvátní sparring partnery, jo. V Ostravě plno boxerů, vynikajících boxerů, jo, jako, ale box není MMA. A ty jsi se jako trénoval teda? Já jsem trénoval v Ostravě v klubu, ale prostě tam nebyli kluci takových na 110, 115 kg, kteří by se nám hodili. Když takový přišli, tak já jsem je prostě vyškolil tady v tomhle. Ale tam nebyli ještě takový kluci, jo? Prostě jsem byl hloupej, jo? Byl jsem namyšlený, byl jsem hloupej, no a prohrál jsem ty zápasy. Tím neříkám, že moji soupeři byli slabí, nebo ne, nebyli. Jo, vždycky jo, to byli kvalitní soupeři, ale hlavně já tam byl připravený, že já spolehl všechno na box. Ty si že to vymátíš. Jo, ale prostě je to MMA. Je to komplexní sport. Je. To je dobrý. Tak třeba musel být rád, že jsi vyhrál vlastně nějaký do týmu, ne? Jakoby vlastně zesměl. Já mám vlastně výhry, mám dvě vlastně na škrcení, jo? Je. Takový. Takže jo, a ještě, že jsem uškrtil Larášku, to byl to. Až příliš jednostranně. Raška jakoby nevěřil se do boxu. To bude. Tam už je hluboko chytěno. Václav Mikulášek to dokázal. A utáhnul v první kole Ondřeje Rašku na Ryuneki Chou v postoji. To si myslím, že pro tebe, jako jsi říkal, že vlastně tak to musel být. To jako pro něho, hele, jak pro mě top, ale pro něho to muselo být prostě už... Jo, chápu. To, jo, ale
Ano, bylo. Jo, tak to je jasně. Já mě tam zajímá, víš, že prostě mě to zajímá jako lajka, protože to sleduju, tak mě zajímalo vlastně, co tam bylo, že já jsem si říkal, to je v tom má holka. Ne, to všichni bylo, holka to bylo. Pak jsem právě myslel, jak jsem říkal, že to byl ten kápo těch, co těší kanovole, víš, jakože já v tom viděl úplně hluboký příběh. Já to chápu. Takže mě to zajímalo s tímhle hlediskem. No a teda ty vlastně zápasíš, takže jakoby, jak se to u tebe jako zlomilo? Ty jsi do té doby jako byl zápasník a nějak si pracoval jako kuchař. A pak, když jsi to zlomil, tak pamatuješ ten zlom, když se neustal, že jo, jsi zápasník? Hele, zlom přišel asi 2 roky zpátky, kdy jsem vlastně poprvé přijel tady do Prahy, jo, trénovat. To byl můj první takový k Davidovi Vážilově vlastně do RPGčka, vlastně když to bylo ještě pro sedmička, zkoušel, že to RPG a to byl takový, když jsem viděl, kdy mě prostě každý druhý bije na tom tréninku, že stojím za hovno, ale já to potřeboval. Jo, že jsi otevřel dělo oči, že jsi chtěl. A fakt, jo, za to jsem se do dneška strašně rád, že jsem to přijel tenkrát, no. To je dobrý. Tak tam je vlastně kdo? Tam je u vás někdo? Vlastně u nás je Míra Brož, u nás je David Hošek, u nás je Matuš Juráček, že? To ti by se chutnat ty háky od Hoška, ne? To musel být bomba. To je s Davidem, to je úplně jednoduchý, jo. U Davida to je, jo, dám si lehký sparring, on ještě má takový ten hlas, že si myslíš, že mluví s dementem. A pak přijde ty háky. On je zaprvé nadprůměrně inteligentní ten kluk, jo, ale a ty háky jsou, nejenom háky, ono to je všechno, ono to bolí, jo. No jak se rozhoupe, jak je to bolí. No, jak se rozhoupe, to strašný, ty vole. A Matuš Juráček to stejný, jo. To je takový hubený kluk, si řekneš, ty vole, takový hezo, ale ti nemůže ublížit, no, on ti ublíží, jo. Jo, já kluky znám, jako tady mě určitě, znám to koukáte, protože já zdravím všechny, ale teď chodíš sem, no a jak se zmíní, jako já nevím, jak se u Fast Fighteru je, vy dostáváte peníze za zápas teda, předpokládám, za zápas, a jak se jako živíte dál, jestli... Ale dívej se, většina z nás děláme soukromky, že? Snažíme se dělat soukromky, spoláháme na nějaký sponzory, že? Jo. Co nám občas pomůžou, nepomůžou. No, a takhle to je, no, někdo chodí normálně do práce, já znám kluky, kteří normálně furt chodí do práce, jo, a mezi tím ještě trénujou, ale ono se to potom odráží, ono to je vidět. Tak prostě nejsi sportovec, ale děláš to. No, protože nespíš, já si vzpomínám, tyjo, když jsem hlídal hernu, tyjo, já jsem skončil v herně, 7 ráno a běžel jsem na lapy, a pak jsem šel vyspat. No, stalo to, já jsem to miloval, já jsem to dělal, protože jo, říkám, já to byl úplně natěšený, že jo, skončil jsem a můžu jít na trénink, ty jo, hned, jo, a prostě takhle to bylo. No a teď, když to vezmeš jako zpět, nějaký tvoje pády, když to vezmeme, nějaký pády. Jo, když vezmeme, těch bylo. Tak pojď nám nějaký nastínit, jakoby. To třeba nikdo si myslím neví, víš, že všichni pak vidí, víš, u tebe já si myslím, jako like, já ještě řeknu like, u tebe vidí ten příběh, že prostě dítě, jakože šikanovalo, víš, tohle. Pak si začal se bránit tohle a najednou si fighter. Jsi v oktagonu a máš... A co bylo mezi tím? Ale jako co tam se stalo, víš, že jasně, tak ty víme, jestli byl kuchař, což je výborný. To si myslím, že spousta lidí neví. A ty ti lidi, že možná budou tělo místo zadku teď poslední něco jiného. Ty jsi mě to hákl, když jsem koukal na Instagramu, že tě vlastně vůbec nechtějí poznávat, jo. A co teda bylo mezi tím? Nějaký ty pády, jo? Ale tak vždycky jsou nějaký ty pády, jak jsi hloupý, jsi mladý, ne? Víš, jak děláš, zkoušíš, vidíš různé filmy, koukáš na různé věci, máš různý kamarády. Jo, a prostě, já prostě nikdy nebyl takový ten slušný klučina. Jo, já jsem prostě zamlil, prostě, kde jsem viděl, že prostě jo, takhle se mi to líbí, jo, viděl jsem tyho Tony Montano, tyho, viděl jsem Scarface zvenou tvář a mysleli jsme si všichni, že jsme, vole... Scarface, strašný Scarface, rozumím. No a prostě, jo, jenže realita je trošku někde jinde, no. No, padne klec, samozřejmě. Tam je všechno jinak a no, když jsem byl divokej, rád jsem se rval, že? Takže podmínka jedna za druhou. Jo, pokud jsem měl strach, že půjdu vlastně sedět. Jo, prostě neseděl jsem. Ale ono takhle to je, no, že prostě ty páry byly prostě víceméně spíš i v tom životě, jo, že mě zklamalo hodně lidí, třeba blízkých. Jo, s kterýma jsem něco dělal. A když přišlo do tujího, tak to padlo na mě. Jo. No. Takže jsem to sežral vždycky já většinou, jo. Já říkám po každý, ale prostě z 80% jsem to sežral já. A ono to bolí, když to jsou prostě lidi, kterým říkáš, že to jsou tvoji kamarádi a myslíš si, že je znáš, že? Ono hodně lidí třeba si řekne, že ne, ale já jsem prostě ten typ, co mi to u blízkých mi to fakt bolí, jo. Jo, ono to je prostě, to tě zase hodí a říkám, já jsem tak vevnitř nějak nosím to dětství, jakože jsem vyrovnaný. Ono to i v hlavě nenechalo, možná občas já prostě někdy věci až moc přemýšlím a opravdu si dělám sám sobě. Já se omlouvám, Ponička. Takže ty máš vlastně fakt takový okruh prostě pár kámošů? Jo,
a to všechno prostě říkám, já s dětství mám problémy z toho, ale mi to dělal guláš a říkám, já prostě někdy fakt dokážu udělat lidem, prostě sám sebe dostanu do stavu, kdy já nechci vidět lidi, nechci mluvit s lidmi, nechci mezi nimi. Máš tady jakože introvertní pes, že úplně vyplej. Jo, že prostě když si lidi myslí, že jsem, že se ukazne, já prostě nechodím třeba mezi lidi, jo. Jo, že prostě já jsem fakt třeba, když mám po zápase, já třeba sedím fakt doma. Nejdeš jako klid, jo? Nejdeš klid, jako já si zajdu, ale já prostě, hele moje, já už jsem to psal na Instagramu, já mám zdravotní problémy, já mám vlastně, mě odchází jedna ledvina. Jasně. Jo, takže já ten alkohol taky moc jako nemůžu přehánět, jo, nemůžu prostě blbnout tak do nějakých mezích, jo, já se musím hlídat ve všem, ale jak říkám, jo, protože lidi mě označovali za feťáka po zápase s Hráškou, jo. Ale jako na základě čeho? Jako ne, protože jsem se smál. A je to dobré bomba, mi se pěhlí bylo to, že prostě si stav vlastně maximálně užil. Ale celkově si vrátíme k těm zápasům, jak ujem rychle. Ale prostě tvé nástupovky jsou nejvíc. A jako myslím si, že je polovina jakoby lidí, co sledují MMA, písničku Over It zná naspaměť. Ty byla slovo. To je jako bomba. A mně se líbí, že si prostě nechají to mluvit, počkáš si na ten refrén, víš, na ten drop. Užij si to a prostě jdeš tam, víš, to je, no. Ale to je třeba, co se mi strašně líbilo, víš, že jsem říkal, tyhle, jo, tak ono, když na to koukne člověk, tak přesně, co bych si řekl, jako like, prostě, jo, nějaký chuloč pokérovaný, zlej, jo, chce tam jít trhat maso, zabíjet lidi, víš, a ty pak jdeš a prostě jsi fresh a užíváš ten vibe a to je bomba. To jo, no, jo? Třeba... já bych dělat, co mě baví. Jo, což... Přesně, já ještě mám to u toho takový ten, to, říkám, ta písnička všechno, ano, to přijadu a... A máš tomu nějaký hocitou vazbu k té písnice? Hele, jo. A můžeme vědět proč, nebo je to tajný? Ale tak jako, když člověk není úplně hloupý, tak on si to poslechne. On si to poslechne, že a tak nějak z toho pochopí. Jo, takže je to vlastně jako textové, sedí to prostě, jo, když máš to. Tak mám tam prostě takovou nějakou malou vazbu furt a prostě, jo, ale jak jsem řekl, že když jsem po zápase teďka poslední v tom prému a že chci změnit tu nástupovku. Že jsem si třeba dál. Ono to je fajn, já to... Ta písnička bude pro můj hit, jo, prostě já ji miluji, jo, ne, prostě fakt. A už máš jako vybraný nějaké? Ještě nemám nic, ještě nemám nic změna. A máš nějaký jako třeba aspoň nastínění, jako co by to mohlo být? Bude to z Macklemore, nebo to bude? Hej, možná to bude Macklemore. Macklemore? Bude to z Macklemore? Možná, no. A máš nějaký aspoň třeba dva songy, jako máme takový jako, jakoby nakouskovaný? Ne. Tady se necháme překvapit. Musíte se necháme překvapit. Kdy tě vlastně čeká další zápas? V Ostravě? Takže doma. Takže se těšíš. Úplně. A máš už soupeře známýho, nebo ještě? Ale čekáme. Čekáte? Čekáme, uvidíme, doufáme, že tyjo, že mi ho všech nezbije moc bílého. Jo. Ale takhle, řekl jsem si po Primu, o kterém Prime jsem si řekl u bílého. Bílého, jo, to vlastně. Řekl jsem si o něho, ale vím, že zápasí s Davidem a nevíme, jak ten zápas úplně, já doufám, že David vyhraje. Jestli bude chtít, prostě já zase nejsem, já nejsem ten skope do psa. Jestli bude chtít Běle se mnou po tom zápase třeba i pro pohraným, tak půjdu k ním. Pokud ne, tak se najde někdo jiný. Jo. A jsi ten typ, co si vybírá soupeře? Nebo ale nechci si vybírat soupeře, protože... Prostě proč si budu vybírat soupeře s nějakým... Jo, já prostě vím, já když vím, že prostě na něho nemám, tak já to řeknu, ale já i tak bych do toho šel prostě proč. Pojď, půjdu pro no, tak co, tak prohraju, ježišmarjo. A co si třeba myslíš o té dnešní scéně v tom, jakoby... V tom fighterském jako takovým tom, že sem jezdí, že UFC fighteři, kteří prostě 8 let nesoutěžili, ale vlastně jsou 8 let neporažený a takovýhle. Já jako jsem like samozřejmě, ale sleduju to nějakým stylem. Ale hodně lidí právě, víš co, právě hodně lidí na to reaguje, ty on zápasí s UFC fighterem, ale oni si nezjistí ten background, že? Je. Oni se nepodívají na ten internet už potom, oni vidí jenom to, že to bylo v UFC, že? Ale už nezjistí, že ten chlap třeba aktivně netrénuje, on trénuje rekreačně, ale neaktivně. Takže je taky jako vymodelovaný, ne? No někdy asi jo, no. Já si myslím, můžu se plést, ale říkám, hodně lidí má takový názor a já ho mám taky, jo. Jo, někdy prostě, někdy chceme udělat staré, tak ji uděláme. Jo, takže to je tak vytvořené. Když se k tomu vrátíme, teda, ale jakoby kdo si myslíš tady? Dáme pár otázek, co mě třeba zajímají jako takhle jako tobě. Kdo si myslí podle tebe, kdo jako samozřejmě kromě tebe, jo? Tak já ne. Nejlepší fighter třeba.
Pojďme za organizaci OKTAGON, ať jako neřešíme... To je nejlepší, ale určitě to bude v těch lehčích váhách, to bude Dvořák. Myslím, Dvořák? To je malá raketa, strašně se mi líbí. A teďka tam zebrali strašně zajímavé fightery z Polska, Ligertsky a Bryček. Jsou strašně dvě monstra, jo. Jako, oba dva si myslím, že budou šampioni ve svých váhách. Že zlo úplně. To jsou prostě úplně, jsou strašní, jo. Já si myslím, že to bude Davidův, vlastně David Kozma je v 7-7, Bryček je v 7-7. A já si myslím, že to bude Davidův nejtěžší soupeř. Až takhle nevidíš. Jako fakt, jo, ten Bryček, já si ho pamatuju 4 roky zpátky, nebo tyho 3 roky zpátky. Já jsem ho viděl, co dělá, tyho, vlastně. To bylo stivý. A teďka se vrátil a úplně, tyho, se rozpinkává, takže já jsem zvědavý na zítra. Jo, má se zápas. No, já jsem zvědavý na zítra, vlastně to bude vypadat, ale jako to jsou monstra. Tyhle dva. A pak si určitě myslím v těch větších váhách. Malon je strašný talent. Myslím, že určitě v 8-4 Jana Burkica Milan Datelinka. Jo, ten teď se rozjel. Ty vole, klobouk dolů, ten kluk, my jsme takový povahově stejní. Takový... A vy jste spolu měli, ne? My jsme spolu zápasem, máme porazil na škrcení. Jo. Počítali jsme s tím, že budeme přestřelovat. Já jsem taky myslel. Jo, ale hold, je to MMA. Jo, no, ale taky jsem to čekal. On jak je Thai boxer, že základově, no, tak jsem si taky říkal, že to bude, že samozřejmě fotbalová minulost taky. Ne, on jako fakt, on vyrostl úplně neskutečným směrem. Jo, teďka to je vidět, to je nevidět. To už určitě Martinka mám strašně rád jako člověka, říkám, to jsou všechno lidi, co já znám a mám je rád a něco mi si na nich prostě líbí a tady to říkám, že prostě tady to jsou fajci, co si myslím na té české scéně, to určitě udělají ještě nějaký halo. No když to teda vezmeme k zítřku, vy to asi vidíte už dál, že vy už víte, jak to dopadlo, ale hele, pojďme si dát vlastně predikci zápasu, jestli nevadí. Mm-hmm. Ale když je, máme tam hlavní kartu samozřejmě, takže Attila Vemola. Fandím Attilovi. Martínek Peštadone. Fandím Martinkovi. Takhle. Pak tam máme, já tady nevím ty soupeře, já tam je Gábor. Víš, tam je Gábor s tím vlastně s tím Brazilcem. Jo. Ale myslím si, že vyhraje Gábor, no. Že tohle asi. Jo. No. Na základě čeho si to myslíš? Já jsem viděl to je Gábor, já si myslím, že přejde silou. Prostě ten, silový. Ale ten Gábor je prostě silový a on to prostě urve. Jo. Jo, tady tohle urve, jo. Pak tam je vlastně... Bryček tam je vlastně jo. S tím... Tak tam se vlastně... Bryček. Pak Hošek, to se tak dá. Jasný si myslím, je tam Štáfek, Benko. Jo, no to mě zajímá. Ale tohle já si myslím, že vyhraje Štáfek, protože já jsem ho viděl na lapech. Tyhle a boxersky úplně, tyhle... Takhle atletický tým a prostě tam... Takže já si myslím, že vyhraje Štáfek, no. To je bomba. A co tam ještě mám? Má holčičí tam duo tam? Hele, Lucka. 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 Lucka zkušená tady boxerka, viděl jsem ji už kdysi dávno zápasy, takže jako zkušená tady boxerka. Teď ještě jak zakonila trošku tu zem, takže si myslím, že bude v pohodě. A co tam je dál? Ty moc nevím ty jména, jestli tam ještě někdo? Ty ho nemůžeš si vzpomenout. Já taky, já jsem to ty. Nemůžeme zacházet tak dálku, už to stejně viděl, to stejně víte. Teď mám tvůj název vlastně. A hele, když se teda vrátíme k tomu nejlepší, samozřejmě, a koho třeba nemáš rád? Je někdo na scéně, koho nemáš rád? Na té vaší scéně OKTAGON, jo? Bereme OKTAGON, protože samozřejmě by to bylo strašně, jo? Koho nemám rád? Koho nemáš rád? Nebo nemusí ho mít rád, ale prostě... Ale určitě nefandím Vemolovi, prostě nejsem jeho fanda. A na základě čeho jsi, jakoby, nebo... Ale, co si budem, Vemola, to je no hate, Vemola porazil všechny skoro český nejlepší fightery, jo? Porazil Monstra, porazil toho, jo? Klobouček dolů, byl v UFC, byl to první Čech v UFC, taky se kloním, ale prostě se mi nelíbí s tím jeho projevem, že chce furt do UFC, když sám ví, že už prostě, že na to nemá, jo. A je prostě, na jeho styl se mi nelíbí, prostě válí se, jo. Prostě on umí jednu věc, ale umí na 1000000%. Mně to je nesympatický, nefandí mu jako prostě, jako člověk bude možná super, jako takhle, fighter. A šel bys, ty vlastně jste váhovka, ne? Bude moje váhovka, no, prý chci 8-4. Hele, když se to dobře zaplatí, tady jsem. To je dobrý, ale to bylo zajímavý třeba. Mě to třeba zajímá jako lajka. Ne, taky asi určitě. Takže, třeba je... někdy jednou. Jo. Proč ne? To je zajímavý. Hele, a když vezmeme další otázky. Máš třeba, bojíš se něčeho? Bojím. Pavouku. Bojíš se pavouku? Já taky, to je dobře. Taky se bojím pavouku. A moje mamky. To, tak to je jasný, že jo? Ta ví. No a to je vlastně, že ji zmiňuješ. Na to už stojí celou dobu.
Celou dobu furt je podporuje. To je žena mojeho života a to je moje královna. Tak to má být? Tak to má být, myslím. No, to prostě, ta žena prostě pro mě a pro moji segru vlastně obětovala všechno. Prostě byla tady pro nás, držela prostě a to je prostě... Tam to každý to chápe, to snad chápe každý. To je má co říct vlastně, protože jak to vysvětlit. Prostě, no a segra, dělá furt kráte? Segra vlastně porodila nedávno, no, před 5 lety už. Porodila to vlastně, bylo zhruba nedávno, zhruba je mu 6. To vlastně byla u armády, jo, moje sestra voják, no. Takže byla u armády, porodila před 5 lety dítě, vlastně byla to, teď čeká vlastně do zpátky k Banské Bystrici. To je dobrý. Takže jsi vlastně strejda. No, jsem strejda, malý Viktorie, kterou zbožňuju. Jo, to je bomba. Co ty vlastně, hele, my jsme ani problém, nejdůležitější téma. Všichni kluci tady sedějí a holky samozřejmě a říkají si, co ten Vašek, co a holky, jak to s tím má? Jaký jsi byl třeba odmá? Tak teď, já myslím, že jsi... Já jsem byl stydlín. Byl jsi stydlín? Byl jsem stydlín, to... A jako zlobilo se to někdy? Byl jsi někdy kasanov, měl jsi období kasanovy? To mám teďka, jo. Teďka. Ale jako jo, ono, já byl stylín a jakož já byl potom takový trošku i větší, těch 130-140 kg, že? Takže sympatáček. Takže ty holky prostě nedívali se na mě, jakože jsem Alain Delon, že? Jo, ano, jo. To prostě takhle nefunguje, jo. Co si budeme dneska babačím, prostě sorry, že to řeknu. Pohodě řekni. Ona chce takovýho toho namakanýho, fousatýho, opálenýho. Šáka. Vy? Černým triku. No, takhle to je, nebudu s tím bojovat, prostě. Ale hlavně se mu nebojím, to je jediné, co bych fakt nechtěl. Ne, prostě, ale takhle to vidím, prostě jo. Dneska, když se na to podívám, tak ty holky si vybírají, ty vedle typa je stejné. Jo, to, co přijá, ty prostě jeden. Ty vlastně máme stejný všechno, no. To je přeskopírá, prostě. Jo, ale prostě, nějaký době, no a prostě, a pak jsem si těžil umím mluvit. Že to ukecám. Doprosíš to prostě dokonce. Já to prostě ukecám, jo, blá, ukecám, no, prostě, bum, no, pak vlastně jsem začal zápasit, že už je to aktivně, když už šlo vidět, byl jsem v televizi, no a najednou to chodilo, že na začátku jsem z toho byl takový, wow, tyjo, a tam mi píše, a tam mi píše, a tam mi píše, tam mi píše, a ta, jo, tak se, a i toho se člověk přežere, že? No. Jo, a dneska už to mám takový, jo, ne, už ne, já už nechci si dívat, ne, prostě nepíš mi. Jo, já mám třeba fakt konverzace, kde mi odpovídají holky na příběhy a já ani na jednu neodpovím, tak normální holka si řekne, tyjo, no, asi se nechce se mnou bavit, že? A nepíše už dál. A ty nepíše mi takový seminářky, že prostě... Seminářky? Že jí neodpovídám a že... Seminářky je tak dobrá, jako. Jo, nebo seminárky, promiň, že se se mnou... Prostě s ní nebavím, tyjo, a že to není obzhledu a že bych jí mohl rozumět a že tam... Ale já právě proto ti neodpovídám, ale že neodpověděl hnusně, nebo prostě... Já napíšu, nemám čas, jo? Jo, nezhledem jít na kafe, odpovím, nemám čas. A tím bych to uzavřel, prostě nemám čas, až budu mít čas, zase ozvu, já to nám všechno, ozvu se sám. Jo, tím pádem, holky, tím pádem už nepište a já se neozvu. Jo, je to takové neutrální, neurazíš tím nikoho, neslyšíš tím nikoho urazit, jo. Jo. No, ale když už ti pak vypisuje furt, ještě potom, a úplně nesmysly, a komentuje ti fotky, a přijde ti tam úplně nesmysly, tak jo. Tak já už taky jako jsem občas... Už to úplně, pustíš. No, pustím se do toho, prostě jsi blbá nebo vypatná, nebo já nevím, co jsi po mě. Jsi hnusná, nikam s tebou nejdu, tečka. No, no ale, tak jako jo, já ti chápu, rozumím. Jo, prostě jo. Takhle to je, no. Že říkám, myslí, že jsem, že to byl takovej makovej, já vím, že nejsem Alain Delon, tak prostě nechci jít s tebou ven, tak s tebou nepůjdu, ne. Jako co go, ne, to je... Já si třeba myslím, a to píšte do komentáře, já si myslím, že jako Vašek tady je úplně Alain Delon, jako by. Já nevím, co si myslíte vy, ale já bych řekl, že to je úplně Alain Delon, jako úplně typický. Jo. Možná Kérka víc, ale jakoby, jinak jakoby to úplně. No a když se bavím o Kérkách, tyjo, kdy jsi měl první Kérku? 16. A víš, co to bylo? Máš to? Zárad. Ne celý, jenom lápy jsem si nechal udělat. Jo. A moje mamka mi řekla, tak a to je poslední věc, co jsi nechal udělat. A já, takže vyšlo to? Jo, vyšlo to, mami, vyšlo to. Máte určitě radost teďka? Mami, vyšlo to. Hele, a kolik jich máš? To se nenáš počítat, ne? To už se spíš bere jako rukáv. No, rukáv, teďka dodělám vlastně tady, budu dodělat celý rukáv, zahradu dodělat, břicho dodělat, jo, nohy potom. Jo, mamka řekla, OK, chápu to, ale obličej, opovaž se.
na obličeji ani nic, až kam, jo, mám neboj na obličeji. Ne, ale nějaký přijde zajímavý, jo, jakože vždycky jako na obličeji je růstý. No to je fakt, když tady směláš nápis, tak tady bys řekl, mami, nenávidím tě. Víš, jako, a tady, hele, a tady to, co znamená, že vůbec už neděkuju za nic, co jsi pro mě udělal. To jako chápu, tomu jako rozumím. Když se vrátíme ještě zpětně teda, ty jsi mluvil o té ledvině jako zdravotní problém. Když jsi to zjistil, nebo jak jsi... Ale asi teďka už to budou skoro dva roky, no. A jak jsi jako, jak to zjistil, jako diagnostikoval? Ale takhle, shodou okolností prostě byl jsem na klasickém vyšetření, zjistil mi vlastně, vlastně větší, jak bych to řekl, větší obsah proteinu v moči. Jo. Shodou okolností, jeden z mojich kamarádů trpí neoferitickým syndromem, kde vlastně odchází ledvina a jako ten postup toho léčení je strašný. No. Jo, ten kamarád přestal zápasit, nabral nějakých 40 kilo, ty vole, úplně zničilo mu to takhle kariéru, jako ne zničilo, ale prostě opravdu, protože ti krmí kortikoidama. No. Krmí tě kortikoidama a to je svinstvo. Jo, prostě on z toho dostal šedý zákal, ty vole, potom jiné problémy, že strie, mega takové strie, že z toho stočil prsty, vole, až jako fakt takové velikosti, zavodňuje tě to, že, no. Je ti hnusně, nic se ti nechce. Jo, takže první, vlastně první vyšetření mi diagnostikovali neoferitický syndrom, no. Bylo první vyšetření, což mi málem položilo takovou hlavě, jo, takovou hlavou, to bylo úplně, ty vole, co. Nakonec ne, jo, po nějaké době, co jsem vlastně vysadil, tak mi dali vlastně, že to je prostě přestává fungovat. Rozhodla mi tam operace, jo, protože já jsem byl takový hloupý, že já jsem do toho zápasu zhazoval. To mega, já dělám 22 kilo, že? Dělám 22 kilo dolů, jo, nejedl jsem prášky, jak jsem měl, sral jsem na to. Prostě bolilo mě furt něco, byl jsem nepříjemnej, nevlínej, prostě. Protože jo, třeba po těch práškách, třeba je občas koktál, a já se za to styděl. Jo. No, já fakt ráno třeba 2 hodiny, 3 hodiny koktál, jak debil, já jsem to zase koktál. No, takže jsem to nežral, no, takže mě všechno bolelo, byl jsem příjemný asi jak ty vole. Říká v dětě. No, takže to je víš, jak to je všechno se vším, no. Dneska vlastně už o to starám, už se s tím bojuju, prostě dodržím všechno, jak mám. Od září vlastně fakt funguju tak, jak bych měl. Já už chodím na všechny vyšetření, co mám dělat, nemám dělat, co můžu, nemůžu, jo. Už se snažím, teďka budeme korigovat tu váhu nějak ustálit, prostě ať nenabírám, prostě takový ten nesmysl, ale se zvolím. No, to je zima, jako... Jo, protože já fakt těch 20-23 kg dělám. Tak, ty to děláš za týden, nebo za kolik? Ne, tohle dělám za měsíc a půl, dva měsíce většinou se to snažím, ale ten poslední týden dělám skoro 10 kg. No, takže to ještě ke všem. Se zavodňuješ, předpokládám a odvodňuješ. Tak to je celá korisk? Ano, což mi řekl, upozorňují na to doktoři, že, takže už dneska jsme to vzali trošku za jiný konec, už si to hlídám, už nechci být hloupej. Jo. A kolik máš teď váhu teďka aktuálně? 106. 106 máš a chodíš 8-4. 8-4. Tak to si to hlídáš docela dobře. Ne, my jsme si řekli, že prostě teďka po tom zápase, protože vlastně já skončila štvanice a já prostě byl v hlavě tak nastavený, že prostě jsem nemohl přestat já trénovat. Jo, prostě furt já jsem říkám ne, že prostě ne, já chci znovu, jo, jo, a už jsem prostě řekl, už jsem si řekl o Prime, jo, že chci zápasit tam a prostě jel jsem v kuse, jo, že já fakt tak to jídlo nějak neřeši, jo, jídlo prostě furt ty vole dietně a furt mi to dvíjo, takže teďka jsem si dal prostě takový, mi všichni řekli, že 14 dní prostě nechci mi vidět, nikdo chtěl cvičit, nechci mi vidět na tréninku, jo, samozřejmě blbost, už jsem byl, jo, ale prostě jo, s pohorem spadám fakt spolu pici, burgery, ty vole. Užíváš si to? Já užívám si to, prostě se přiznám, užívám si to, no. No a jako ty ledviny dá se to jako řešit, jako vidíš to do budoucnosti jako problém? Myslíš, určitě to bude problém, no jednou. Ale říkám, jedna možnost je pro mě buď přejít do těžší váhy, což je 93 kg. Což by se asi nepříjemnější, ne? Nebo? Což by bylo asi příjemnější, ale nebo se na to vysrat, no. Tak to si nemyslím, že jo. Ale jak říkám, já jsem takový, že uvidíme. Jo, víš, no, jako budu držíte palce určitě, protože to je jako uvidíme, určitě no, palce. Uvidíme, no, je to lepší, uvidíme, bylo to, už jsem byl low, už jsem si prošel tou low částí a teďka snad už to bude jenom lepší. No. Jo, tak mám zase, když se o to staráš, tak to bude určitě lepší samozřejmě. No, no a teď jsi zmiňoval, jak to funguje teda jako na zápas, ty si jako nemůžeš říct prostě, jo, když se říkáš, že si řekneš. Ale tak neřekneš, nabídli mi prostě možnosti, dali mi možnosti Bratislavu to jo. A já si řekl, že nechci jít hned Bratislavu, protože Bratislava byla kousek po Štvanici, a já jsem řekl, že budu právě, jestli bude možnost, jestli ne,
tak mi dejte někam jinam, no, dali mi prime, čas na prime, no, není to takové, oni se zeptají, jo, on ti napíše do konverzace, chcete jít tam, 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 jo, kdo chce kam, přihlašte se, jo, a oni se rozhodnou, jestli jo nebo ne, že jo, oni uvidí, jestli se tam hodíte nebo ne, nebo či se můžou dát, že. No a když to máš to, máš to nějaký vymyšlený soupeře, jako který bys si chtěl? Třeba jako z světový scény, že to fakt, s kým bys si chtěl dát prostě ten zápas? Víš takový ten, že s kým bych jako, prostě by si chtěl, ten dream match? Jo, že bys si prostě chtěl tam nastoupit. S Diazem. S Diazem bys si, a tak to by byla přestřelka, ne? S tím bys si počítal, že byste prostě přestřelku. S Diazem, no. Asi s Diazem, no. To je dobrý. A ale někoho třeba, co zase přesně, ze světa nemáš rád vůbec. Někdo, co ti fakt vadí. Jako, já nevím. Ale mě tak z těch světa tam moc nasledují takový ty, ale ten Covington teďka vlastně s Usamou, s tím celou titulou, tak to je takový, ten mi nesedí jako člověk, to fakt bych jako kopl do držky. Doslova. Ale takhle jinak asi ne, tak takhle mi nějak nikdo nevadí, jako máme víceméně, ale dělají show, chcou dělat kasu, jo. To je show. No, prostě, nevidíš, co je zatím. Nevidíš, co je zatím, můžeš ho nenávidět, když tam půjdeš se na mě. Lidi, polovina lidí mě miluje, polovina lidí mě nenávidí, jo. A na základě čeho si myslíš, že lidi nenávidí? Proč nenávidí? Já nevím, to je co máš za problém. Jako, ale já si myslím, že nemají smysl pro humor, víš? Jo, že jako nechápu, jako, že sarkazmus je frustrovaně, že mají malé pera a vole, tak a tak to je mi rádi. To je dobrý. A ty si říkáš, že teda jsi v Ostravě, jsi v Praze tady. A já nevím, co, ty dáváš, že jsou gromky, ne? Nebo dáváš? Tady ne, v Praze ne, ne, ne. Když jsem v Praze, tak buď trénuji u sebe, anebo odpočívám. Jo, jako odpočívku, to máš víkendový. Nebo odpočívám, takže Praha zatím ne, jako když ty soukromky spíš ta Ostrava tam u nás. No a jak vypadá tvůj harmonogram denně třeba? Jak vypadá tvůj harmonogram takhle prostě? Tréninkový, když si řekl, dejme to. Tak ráno vstávám, většinou mám ráno lapy, nebo buď jdu lapy, anebo do silovku. Většinou to ráno mám takovou lapy, nebo silovku. Ještě mám tak nějak ještě 2 měsíce do zápasu, jo, tak furt střídám lapy, silovka. Jo. Odpoledne vlastně mám většinou buď kondiční, jo. A nebo se dotáhnu na wrestling, večeru většinou mám MMA, jo, buď 3 nebo 2 tréninky většinou, jo, ale mám to rozdělené, že třeba když už mám, ty lapy ráno, tak vím, že mám 40 minut, není to takový mega trénink, není to mega záhul, že, takže vím, že odpoledne zvládnu ještě tady kondiční, jo, večer zvládnu ještě to MMA, až úplně v pohodě. Pak to střídám, pak už vynechávám tu posku, jo, dělám prostě třeba ráno, mám ten, ty kondiční tréninky víc, jo, jo, mám jiné lapy, mám prostě jiný přístup, prostě vlastně tady chodím, jezdím furt v wrestling, že v té Praze v wrestling, wrestling, sparingy, já se snažím jezdit co nejvíc sparingu a co nejvíc lap. Jo, to je prostě nejvíc. Prostě základ. Co děláš, vždycky. Přesně tak. No, a co si myslíš o takových těch tréninkách, jako třeba, nevím, taky do dechání, pitličku? Já si myslím, že to určitě má svůj plus, jo. Když jsem to neskusil, taky se chystám, že to vyzkoušíme, prostě, jestli mi to třeba bude sedět, jo. Že já mám plavání klasický, jo, běhání a takový věc. To ješ na roky, jo, prostě. Ne, protože já to plavání miluju, já miluju plavat, jo, takhle mi to baví. A proč ještě to dělají, co tě baví a dělej to tak prostě, jo, využij toho, že? Nebo když trénuješ něco a nebaví tě to, tak to ten trénink progres, no, nebude mít progres, no, vždycky jim bylo. Takže to dělám na tomhle běhání klasickým, že na těch sparingách, že to všichni, takže, ale teďka si říkám, že zkusíme tady tyhle ty věci, no. Klasika airbike, jako všichni tím, že dobrý. To musí být strašný, já to nikdy nedal, takže věřím, že to musí být strašný a fyzik. Je to fajn. Mě určitě zajímá, co ty a budoucnost, kde se vidíš? Kde se vidíš ideálně pro tebe? Co by si cítil, by se líbilo? Taková dneška, tvoje vysvětlí. Dneška za 5 let? Dejme tomu. Tak mám svoji restauraci a říkám všem, co mají dělat a všem šéfu. Vlastně strašný smrt. Tak je dobrý. Ne, ale určitě asi jo. Asi ty prostě ta restaurace. Fakt si říkají, že prostě ta restaurace. Hele, já jsem nohama docela na zemi. Všichni říkají, tyjo, že jsem byl takovej makovej super. A já zase vím, že nejsem. Prostě dneska jsou ti kluci mladší, jsou lepší, prostě trénujou líp. Než já jsem trénoval, prostě já to nedoženu teďka už nějak extrémně, jo. Ale furt si myslím, že dokážu držet ještě krok se všema, takže dokud dokážu držet krok, tak je to zápasení a určitě ten zápas, ale říkám, dělám se dopředu a vidím tu restauraci prostě jako realitu. No. A víš už název? Bude to Baba Yaga? Hele, asi možná jo, tyjo. Bude to. A to bych se vlastně nezeptal, jak to vzniklo? Jak to vzniklo? To je vlastně nejzajímavější věc. A já se nezeptám. A nejčastější otázka. No, a já se nezeptám. Hele, Baba Yaga. Můj kamarád, co mi dělal v oblečení, začal vlastně jeden z mojich prvních sponzorů,
jsme tak seděli a prostě jsme přemýšleli nějakým, že mi udělal nějaký merch. Jo, pro mě, jenom pro mě prostě. A vznikla prostě, že jsem takový bubák, lidi říkali vyžitky a to, a já říkám, hele, tak jo, já jsem Rus, napůl Polák, jo, to byl Polák, mamka je Ruska. A ty jsi úplně sympatický jako narození, si myslím. Jakože ten graf máš úplně sympatickou. Ty kdyby ses nepral, tak se byl úplně divin. A prostě tak nějak jsme to nějak pobrali, jo, a říká bubák, jo, prostě taková baba, taková babuška, jak už to, no, vzniklo tady to, bum. Prostě tady na jedné konverzici, která trvala asi 15 minut, jo. My se tak bavili prostě o blbostech, jo, a teď říkám, co tam je třeba, že vezmeme nějaké ruské pověsti, to. Je. No a prostě tam, když se pojádáš ruské, polské, tak tam jsou, tam je to bubák, jo, prostě je to slovanské, slovanské pověsti. No, tady jsem, jo, není to z Johna Wicka, ne, jako, že myslí. Jo, jako jo, prostě každý hned, jo. Automaticky hned říkám John Wick a blablabla, prostě, jo, jenže já tu přezdívku dostal ještě dřív, než John Wick byl v kinech. No, tak to je dobře. Jo, jenom lidi to neviděli, protože mě neznali, jo. Jo. Tak to tam ten začátek moc nesedí teda. ten začátek udělal jinak, ale to nevadí. Co třeba ty, jakoby, přesně honí hlavu před zápasem? Před zápasem. Hele nic, já v tom víš co, já přijdu teď, já začnu se smát, dělám si srandu, jo. Je tam trenér, jsou tam kluci, vlastně, s kterými se známe, trénujeme, nebo jo, z jiných gymů, tak se bavíš, že odpočíváš, koukneš se, půjdeš se podívat ven, jak to vypadá, jo. No a pak mám takovou tu svoji chvíli. To mi říkají vlastně skoro všichni moji, než by si udělal svůj svět, ne. Vezmu sluchátka, asi sednu nebo lehnu někde. Pouštím si hudbu, nechám si udělat tapy, jo, pak si lehnu a nepřemýšlím nad něčím, jenom poslouchám hudbu. No a teda před zápasem, třeba co přestupem jako do ringu. Máš nějaký rituál, jako něco, na co si řekneš třeba, čeká, mrknu dvakrát, se kousnu do rtu, jako prostě. Ne, pro mě, jako jiří, když si podíváš, pokaždé před zápasem, když lezu, tak já se ukloním před a ukloním se vzadu. Jo, to je prostě jediné takové, co já dělám, prostě pokaždé, jo. Má to nějaký význam pro tebe, nějaký spojení? Ale je to takový, víš co, je takový ten respekt, prostě lezeš na bojiště, jo. Prostě ten respekt si zaslouží, to bojiště si zaslouží do respekt, protože tam jdeš, prostě když tam vyhrát, tomu zdáš hold, ne? A když po zápase teda, pojďme si říct, když jako teda po zápase, co prvního chceš udělat po zápase? Jíst, svinstva. Hned jako jídlo, prostě jídlo, hned, takže jídlo. Ale ne, tak podle toho, víš jak, první věc po zápase, vyhraješ, prohraješ, když vyhraješ, ta euforie, že to je takový ten návod emocí úplně nikde, úplně to nesrovnáš s ničím, to nejde. Vítězství prostě chutná strašně úplně neskutečně dobře. Prostě musíš být, to znáš, no. To je prostě, jo, ale takový to potom, jo, to je jízda, chci se bavit, že chci si prostě to užít, chceš dostat prostě svých 5 minut slavy, chceš, jo, těch prostě 5 minut, ten den je chceš dostat, no, když prohraješ, to je trošku jiný příběh. Jo, budeš to v sobě nějaké. Ale já to mám takhle. Já když vyhraju, prohraju, já brečím. Já mám prostě takový návodnací. Já se prostě buď to někdy mi to ujede, ale já prostě čekám, až vlezu do té šatny a tam se vybolím. Jo, prostě mezi mi ty emoce prostě vyprchají. A je mi dobře, směju se, jo. No, jak říkají moji trenéři, on říká, že ty jsi super, ty vyhraješ, ty prohraješ, to by to jedno, ty si vybrečíš, když prohraješ, něco rozbiješ, rozkopíš. No, ale je ti fajn, že, vole, pak už to neřeším, já už to neřeším, víš, když jsem byl takovej, já jsem strašně moc řešil tu prohru, dneska už ne, víš, dneska už. Prostě stalo se. Stalo se, jdeme dál, když se nad tím budeš zastavovat, nikam se neposuneš. No, ale už to nezmíníš, že? Přesně tak. Jo, už to beru. No a teda nějakou oslavu, teda pamatíš nějakou oslavu, nějakou jako velkou, jako co jsi fakt slavil, že jako fakt si věděl, že. Ale to nebyla ale výhra, to byly moje narozeniny. Jo? Kolikátý jsi slavil? Hej, to byly 25. myslím. 25. Že ty kulatiny takový? Jo, no, to bylo špatný, tyjo. Bylo to blbý? Jo, to bylo špatný. Jak moc to bylo špatný? Hele, poslední věc, co si vzpomínám, jako, jsme začali v jednom klubu, v jednom malém městě, prostě, že jsem si nechal dovezt jídlo, všechno, no a pak, že jdeme prostě někam do jiného, prostě, kde je moc lidí a kdo prostě bude větší prdel, tak samozřejmě, jo, už jsme všichni opilí, jo. No a poslední, co si vzpomínám, že kupujeme Absolut vodku na baru, a pak už mám smůže. Pak se probouzím v 10 ráno úplně v neznámém bytě, dívám se, kde to jsem, dobře, oblíkám se, odcházím a zjistím, že jsem v Olomouci, jak jsem se sem prosím dostal. Udělali to nebo Berlín třeba. Jo, ale nejhorší, že nikdo neví, jak jsem se tam dostal. Nikdo, víme, vy jste byli všichni jako spolu. Nikdo neví, jak jsem se tam dostal.
Tak to je krvný. Jo, to byly asi, ale jako dobrá akce asi, no. A když máme takové historky, chci nějakou trapnou historku, pamatuji si nějakou trapnou historku. Trapnou? No, jakou, jako prostě jsi řekl, jo, tak to nevyšlo. Víš, jako, tak nic. Ty vole, nevím. Nemáš trapnou? Jako já jich mám, ty vole, ale já zapomínám něco. Trapnou historku. Jako, když se mi nepostaví penis, je to trapná historka? To blbá situace spíš, než historka. Tak to se mi stalo hodněkrát, ale víš, co je nejhorší? Jako mi se to třeba stalo, já jsem měl nějaký špatný období, prostě měl jsem hlavu špatně nastavenou. No a když se ti stalo jednou, že? U jedné holky, ono to je prostě... Stane se. Ty jsi se ho nepostavila, že? Přesně, hoďme to na no a teď se to stane po druhý, že? U jiný holky. To už je byl, takže i potent. No a teď se to stane po třetí, že? No ale víš, co je nejhorší? Že všechny tři holky se znají. To je jako blbý kombo. Ne, to se takovýho se mi stalo, no. Takže, tak jo, to jsem nečekal takovou story, popravdě. Ale stane se, což je super. Hele, a co teda nějakou veselou story, nějakou veselou? Co si vzpomínáš, že tě prostě vždycky pobojí, že na to vzpomeneš, víš, taky si vzpomeneš a vždycky se pousmíš, že si řekneš, ty vole, no. Ty vole, takový, já mám spíš takový lesfany life celkově, jako, máš já už budeš jenom svůj humor, nemůžeš takový, jako. Aby se pak nepřijmenal na Joker, jako. Že bys byl, ne, no? Hele, tak opět, tak já jsem si prostě, to bylo po zápase jednou, já jsem se strašně opil a šel jsem s dvouma mojima kamarádkama, no a šel jsem prostě domů, že? No ale ty jsem nevěděl, že mi doma čeká přítelkyně, že? Jako ne přítelkyně, ale další holka. Jo, takže já jsem prostě vazil dovnitř, teď jsem viděl ty boty, teď si říkám... Spočítal jsi to? Řekl jsi, a? A, takže přestřel. Takže zápasy vlastně si měl takový kohutí tam, trošičku. To je jako docela fun story, ne? Já, určitě, jako mě to pomohlo. Nevím jak vás, ale... Jako já... kluky, jak jsem to říkal vlastně klukům na tréninku tady v Praze, tak... Konec. Jako Matuš to bere jako legendární prvního historiku. Jo, to věřím. My to máme vyprávět ještě dětem s fame. To byl velký úvod, no. Tak stane se. Ty jo. No hele, já nevím, já už jako nevím, co jsme ani probírali. Já si myslím, že jsme probírali úplně všechno. Jakoby pro mě, čím bych to ukončil, já jsem strašně rád, že jsi přijal pozvání. Jako fakt se to vážím, protože nevím, že tě jako obdivuji jako zápasníka, jako člověk super. A doufám, že ti bude dařit, samozřejmě budu to sledovat. A nevím, co bych ještě chtěl říct. Spíš nechci něco říct, nějaký své moudro, nebo motto, nebo něco takového. Něco, co bys vzkázal. Tak já nevím, co bys chtěl vzkázat. Já nevím, mějte se rádi. Buďte furt stejně fejkoví na těch sociálních sítích a usmívejte se. Takže to je. Míra Laška. To docela sedí, hele, děkuji ti moc. Já děkuji.